To je Stefra Henry. Tak. No. Gerdy jo si. Jak to bylo s tou ale jo, já tady. Sedí má rovně těžkou, a odsud na ní nějaká kinetoska tam byla. Dobrý, můžeme otočit. Koukej, ano. Výborně, šikouka. Výborně. Ne, já jsem šikovaný do pohledu. Pojď, paní růžová. Růžová, jo. Barbí zrou, Jsme pomalý, máme rychle čapy staví vrcně a vyšetřeme. Chci zrychlit. Výborně, šikulka, ano, výborně, super, tak, ano. Ahoj, ty děvčata. Tam ti to někdo závidí, ale víš? Jo. Někdo ti to tam závidí. Nech ti tady chvátal zvučil ten prst. Tak hlavou dává se rychu, prosím. Super, stále tak. Výborně, Michal. Super. Šikulka, ano. Šup, a je to, ani o tom nevíme. Výborně. To normální. Tak, krásný. Tak pojď. Tak. Sedni. Zuby. Já vůbec nechci zuby vidět, jako, já tebe zuby, já chci A.
Cung. Jsou tam. No, chlapeček, viď? No, chlapeček. Super, ano. Střední. On dělá, jako byste měli poslouchat partnera toho. Ty blávo, mám pár dní a už bych u vás chtěl takový zázrak. Zuby. A žádný zuby. Aha. Super. Začně blízko prostě. Jo, tak to dostanu já, no. Jestli to proti stek. Ten bude pěkný, nebude? To bude dlouhostě. No, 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 no. Ty se mi líbíš. Super. Co se tam dívám, když mi jde do pořádku? No, nějaký hamburger jsem měl. O, přidej se k ním, přidej se k ním. Hnědej, jednou hnědej pán. Jsi bývalý veliký, jsi hnědej. Spatrata, ty ten černý, že? Už za život tomu říkáš, že je černý. Zaradi to. Promiň, mohlo to fakt úplně něco. Já jsem z toho operačila.